Po novém roce. Abych vám pravdu řekl,
Vůbec se mi tam nechce. Já už bych chtěl nejradši dom. A jsem si tak představoval, říkám, středa, složím mydlovarečky a jedu dom a... Ale... Kola se musí točit. Já už jsem tady jednou byl a tady mě málem, tady se málem zramoval auto, ale ne mojí vinou, on tady vystřelil. Já jsem měl z druhé strany, on tady vystřelil jak kanec. Málem jsem ho sejmul. No kdyby to bylo pod sněhem, tak to je tak na řetazí tady. Tam důle budu nakládat. Takže čau, je pondělí ráno. Teď jsme v Mydlovarech, tady v údolí hoven, bahna a sraček. My teď jdeme vysypat tady s kolegou. Jsem si přistál, takže mám číslo 2. To znamená, že jsem musel do práce už v nedělu. Spal jsem v autě. V 5 ráno jsem, no 5:10 jsem vyjížděl. A 5:40 už jsme stáli tady v Mydlovarech. A teď tady vysypem ťapík, to je tady ten, ty plastové hromady a jedem to. A pak jedu do Hradiště nakládat. Pruser nazdravil. To je fakt tady mazec, no. Krásné, blata kolik chceš. A trochu to rozjedem, ať tady vyjedem ten blátivý kopeček. Tady se vlastně dřív, je to uranové odkaliště, tak asi teda urán se tady odkaloval, nebo ty kaly od té výroby se tady navážely, takže teď se to tady zaváží a bude rekultivace. Napnem posuv. Zdar. Thank you.
Tak, co budeme hromadě a je to. A budeme složení dříve jak hozí, protože ten návěs skládá pomalu jak svině. My budeme rychlejší. Ale ještě si cůvneme víc hromadě a necháme se odtlačit. Jo, a to je můj bývalý návěs, jestli jste ho poznali nebo ne. Má první posuvka. Downtown, baby.